Takže čau čau, tady Lukáš. A teď ještě natočím před video, před tu kameru, co mám na hoverboardu. Abyste věděli vlastně, co točím. Točím vlastně celou cestu přes vesnici, z jedné strany na druhou vesnice. Tam a zpátky, s tím, že to samozřejmě nebude to stříhaný, takže určitě nečekejte, že jsem to stříhal, dával video do toho hudbu nebo to. S tím, že uvidíte určitě, bude tam dosažena i maximální rychlost, co jsem dosáhl, takže nevím, jestli ta kamera zvládne nahrát všechno, ale snad jo. S tím, že teď ještě dojdu na jednu stranu, protože my máme vlastně, tady vedou z tři silnice na tři směry, kde jsou cedule, takže musím jet ke všem třem stranám, s tím, že to nahraju pro vás všechno. A tady toto vložím před tamto video, co teď nahrávám celou dobu, takže víceméně se máte na co těšit, protože opravdu je to krásný stojí. Jinak, jestli se ptáte, kolik to stojí, tady to stojí zhruba 9000, tady to, ten hoverboard. S tím, jak říkám, má to Bluetooth, ale jako nedoporučuji vám ten záznam, protože za prvý, nevím, jaký to bude, ale nevím, no. Jako nedoporučuji vám používat Bluetooth, protože nedojedete 25, protože píšou, že byste měli dojet na to 25 kiláků, ale já to nemám odzkoušený, nedojedete prostě asi 25 kiláků, 20 kiláků s bídou. Byl jsem zatím nejdál v náramčí, plus ještě po vězdici jsem jezdil, takže těch 15 kiláků mám odzkoušeno, že dojedete, no a... Takže tady to video ukončím s tím, že zatím vložím tamto a natočím vám teďkom za chvilku ještě konec tomu videu. Takže zatím čau čau. Tak a nyní ještě udělám, musím se ještě uvítám na kameru. Takže vás vítám u dalšího mýho videa. Tentokrát tady toto je točený kamerou. S tím, že vy to vidíte samozřejmě na mobilu, kamera bude točit něco jiného, tak. A my vlastně můžeme teď vyrazit. Kamera už nahrává, jak můžete vidět. Jako nahráváme a nyní teda vyrazíme s tím, že já budu točit záznam z kamery. Rozhodně. Jakoby. Že budu točit záznam z kamery, nevím, jestli jak to bude moc vidět, uvidíme. Si to musím upravit s tím, že teď přejdu na selfie, takže vy uvidíte i jak vlastně je. Takže jak je to vlastně vidíte. Dám si jednu takovou zvýšenou cestu. Já si to vidíte, že? Jinak než to video by mělo dostávat rychlosti 20 kiláků za hodinu. To mám odpočítá na to, že to nějaký 15 kiláků hodin, ale jinak to bude tady v pohodě. Tak, prosíme. Tím, že tam, jak vidíte dozadu, tam pojedu. Tím, že vy to vidíte z jiný kamery, to vidíte zase dozadu. Tak, tím, že já. Kamera by měla nahrávat v počítce. Možná by se měli klidně pak nahrávat. Zastavíme, kde jsme to usazovali. Podíváme se na záznam radši. Takže kamerka nahrává, už máme nahrát i 2 minuty, tak. A já jinak ještě jsem chtěl upozornit na ty minutky, jak jsem vám říkal. Jak točím ty minutovky. Tak já si jenom upozorním, že to budou fakt minutovky, což znamená, že to bude i nezestříhaný. Takže jsem chtěl, aby to fakt bylo minutu, max minutu a půl, ale to jsem myslel, že by to nemělo. Lepší by pro mě bylo, kdyby to mělo tu minutu, 59 sekund, abych to zhruba už se s váma loučil a to není. Já to zastavím. Na 5 sekund bych měl rozhodnit, takže 10 sekund zhruba kecání a zbytek jinak to bude potřeba něco důležitého povedení. Jak říkám, pak za víc do minuty dotočit, bude tady vypadat, takže pak natočím rychlou jízdu, podívám to na výzvu, protože to je daný kurz, který zabije víkendu, protože já říkám, že jsem do práce na 12 a ta výzva jako nebo, takže pak je to hruba. Jinak jako, že 12, myslím, že jsou jinak, jakože mám hodně dětí, 12 mám mají volno, tím, že vám asi jmenovat, kde pracu nebudu. To je zpětný. A my vyrážíme teda na další cestu. Doufám, že mě slyšíte, že jsem ještě nedorazil jediný mikrofon. A kamera se neskoušela, jaký má záznam. Doufám, že dobrý jinak. Hlavně odebírejte a takže jsem zase něco je to, jak to jak vlastně jsou tu bez platy. A to můžete poslat dárky mě, ale já vám to nechci, že to posílali. Když tam nějaký
odpoledne nějak nevyšlo. Ale když nevím, co budu požívat, chtěl bych si možná přijít tady o tvojí dokonce. Nebo možná i kontrolovat výpadky výpadky. To je jakoby... ...patřovat výpadku, to je tady ove jedno. Dobři, ale hodím, jak to bude. Ono hodně jako, určitě toho napříš, že si hodně videí, že mi nalezí tady online videí. Takže já tě podkazujím. Jinak video se nám hrál, záznam tady ty kamery, co vidíte přede mnou, nevím, co vidíte, přesně tam ta, no, tady ta leta, co nahrává, to budete mít záznam teďka. Thank you.
já bych být modrý, tak podívám se na záznam, jestli nám to celou dobu nahrává. Vypadá, že nám to celou dobu nahrávalo, takže to dobrý. Záznam by měl být úžasný. Určitě za vrcholky je nejlepší. Já si tam nebyl nejlepší záznam. Tak to je to, co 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 je to,
The Bluetooth device. The Bluetooth device is ready to pair. A nyní jsem si udělal fotky a nyní se s vámi teda rozloučím taky na tyto kamere a sledujte moje další videa. Zatím čau čau. A nyní točím ten konec k tomu, jak jsem vám sliboval, k tomu záznamu, který budete mít mezi těma dvěma druhýma videama nahrátý. S tím, že tam vlastně uvidíte, jak jsem vám říkal, tu cestu celou. S tím, že už jsem na konci, tady už nevím, jestli to mám točit, nevím. Ale jsem na konci, tak a nyní pojedu zpátky s tím, že u baráku to stopnu a doma sestříhám, vložím, vlastně do doma, počkat. Vlastně do doma sestříhám, nebo ani nestříhat, já to nebudu stříhat. Já to spíš musím doma spojit ty záznamy, jak úvod, tak ten záznam z toho, z té kamery dole, co vidíte, a plus ještě tady tento záznam. Tím, že nevím, jestli to budu stříhat, asi ne, a nevím, jestli mám vložit hudbu, protože mám odzkoušeno, že když vložím hudbu nějakou novou, co se mi líbí, tak mi to od 90% na YouTube zakážu, takže by mě napsali porušení autorských práv, což nechci u mých videí. A za chvilku budu točit, asi natočím ještě taky na hoverboardu, bude to upoutávka na, neboli spíš už úvod na první díl Let's Playu Rise of Tomb Raider. S tím, že Babu Jagu pořád ještě nemám natočenou a ještě bych chtěl ten Titanic zkusit dneska možná upravit, uvidíme. Takže zatím, takže čau čau, loučím se s váma, i s tím záznamem z kamery, co je dole natočenej a s tím, že určitě z toho záznamu bohužel uslyšíte i to, co jsem točil na mobil, což je logicky, protože to celou dobu nahrává a nevím, jak to má silný mikrofon, nevím. Tak,
To je všechno. Rozloučím se s váma, jinak můj YouTube kanál je Lakus Kalakus. Já jsem Lakus 5, nebo taky Lukáš, to je jedno, jak mě budete říkat. Myslím, že palec, jestli se vám to líbí, palec nahoru, jestli ne, tak samozřejmě dolů. Jestli se vám hodně ty videa líbí a chcete, abych točil hodně, tak píšte do komentářů samozřejmě. Jinak odebírejte, což se dozvíte, když přijde jaký novinky, co budu točit, let's playovat nebo třeba i streamovat. Rozhodně budu streamovat hodně. To se dozvíte všechno na YouTube kanále. S tím, že mám tam, nevím, se vám tam mám vložit adresu, abyste něco posílali, nevím. S tím, že zítra nebo spíš v pondělí budu točit unboxing na nějaký jídlo. Buď to budu něco smažit, to nevím. A mě bych vám chtěl natočit chobotnice, jak budu jíst, ale nevím, jestli vám to mám točit. Ono, jsem se dělal, že na YouTube to má hodně zhlédnutí, chobotnice, nevím. S tím, že určitě vám udělám minutovku na to video, takže zatím, takže se s vámi rozloučím, takže já jsem Lukáš a čau teda. Tak.